I vy už máte pokrk nekonečného a únavného čekání ve frontě před automyčkou? Máte už dost nekřesťansky drahého mytí auta, jehož výsledek nejednou nesplní vaše očekávání? Věděli jste, že agresivní přípravky pomalu, ale jistě poškozují lak na vašem autě? S nečistotou usazenou na rávcích a těžko dostupných místech si i ty nejdražší přípravky dokážou poradit jen velice těžko. Ani vodní skvrny se nestratí, pokud je my sami neodstraníme. Ale tomu je teď konec. Obdarujte svoje auto okouzlující čistotou. Zachovejte hodnotu svého vozidla na dlouhá léta. Odteď můžete zapomenout na drahé automyčky a podstatně omezit nežádoucí znečištění. Váš automobil pokryje speciální ochranná vrstva, skýtající přímo kouzelný třpyt. Představujeme vám úžasný přípravek Platinum Ultimate Care, který okouzlil tisíce majitelů aut po celém světě, protože je mimořádně účinný a neuvěřitelně všestranný. Při výrobě tohoto úžasného čistícího a ochranného prostředku byl uplatněn jeden z nejmodernějších vzorců. Je bude set 12 let? Kde pak asi 2? Sledujte. Jediným pohybem na něj nanesete ochrannou vrstvu a váš vůz získá původní lesk. Navíc je zároveň krásně vyleštěný. Paráda. Nemyslím, že by vás bavilo pulírování, to tedy ne. Prosím je váš, ať vám dobře slouží a přidám i útěrku. Můžete pokračovat. Mockrát děkuji. Mezi vrstvami laku se nacházejí mikroskopické nerovnosti, v kterých se může usazovat špína. Platinum Ultimate nečistoty účinně rozpustí, absorbuje a odstraní bez poškození laku. Revoluční Platinum Ultimate zároveň vyplní drobné pory a tím zabrání opětovnému usazování nečistot a voda z povrchu jednoduše steče dolů. S fantastickým přípravkem Platinum Ultimate Care můžete v jednom kroku současně čistit, ošetřovat, leštit a chránit všechny lesklé povrchy. Rávky, okna, světla, přístrojovou desku nebo nárazníky. Ale Platinum Ultimate toho dokáže ještě víc. Je schopný celé měsíce chránit lesk před silným slunečním zářením, jehož působením by se bez použití Platinum Ultimate stal lak matným. Chcete, aby bylo vaše auto i po několika letech stejně krásné jako v první den?